Na rohu je tradice, která se nikdy nepřerušila, což je hrozně důležité pro to dění a vůbec i proto, že se tu ten zimák postavil. Kdyby ta tradice tu nebyla a byla přerušená, tak by tu nebyl ani zimák a nebyl by tu ani hokej. Tím, že to probíhalo všechno, přestože jsme hráli takové sezóny, kdy to je většina hokejistů tady, přestože jsme hráli sezóny, kdy jsme třeba neodehráli doma a jediný zápas, všechno jsme odehráli venku, protože přírodní led nebyl. Tím jako tak to dopadlo, že Staré Město skončilo, přestěhovalo se to do Hradiště, no a Hradišťáci samozřejmě hokej nic. Ano. Kdyby to bylo ve Starém Městě, tak oni hráli s náma stejně, bylo by to stejně zajímavé jako v Ostrohu a bylo by to krásné derby. Teď Hradiště pořád se někde motá, tam někdo strká peníze, nestrká peníze a nestojí to za nic, tam chodí 60 lidí nebo kolik a k ničemu to není. Tady na obyčejný hokej přijde 300 lidí, což je myslím nejvíc celé soutěži. A to je důležité. 500. No, průměr. A to je jenom tím, že prostě ta tradice tady se pořád, a i přesto, že jsme to odehráli v takových stížených podmínkách kdysi dávno, tak se ta tradice udržela a tím pádem je tady, máme tady krásné mládežnické mančafty a je to perfektní. Ano, ano. Ale řekněte mě, kde se to vzalo, jako proč zrovna ten Ostroh, ten vztah hokej se tady tak jako vypěstoval? Kdy to začalo? V kterých letech, myslíte? To je začalo. Od Starého Vaňka. Oni říkali, v 29. roku tady se to nějak... 30. roku. Ne, 30. roku vznikl tady ten hokejový oddíl, tomu na Okasově, se jenom na přírodním ledě, potom na Zámecké. A pak se utvořil tady ten... Byla škvára proházena, pak se to zimně používalo jako... Takže řekněte mě ve 30. letech. Ve 30. letech. Minulého století. A vy jste hrávali většina z vás hokej? Kromě mě. A i tohoto pána, ten tam půjčal vlaky. Hráli všetci. Ano. A i současně jste jako hráli. Rozhodně. Ano, ano. Rozumím. A začalo to jak? Na druhou ligu třeba. Tak. Aha. Pozor. Ovšem pozor. Ovšem pozor. Druhá NHL. Takže... Ano, ano, ano. A jak jste se k tomu jako dostal? Prostě tím, že tady bylo prostě přírodní kluziště, chodil jste? Ne, tím, že jsem měl otca, jako můj otec hrával za Ostroh, jako v letech válečných, řekněme. Ano. 40, 43, 45. No tak jsem to do rodiny dostal hokejista, ještě mám bratra jednoho a druhého. Ano. Všetci hráli hokej, no. Jako to hráli, tak co měli dělat? Neklápil jenom hokej a fotbal tady. Nebylo. No a když jste hrál druhou ligu, to jste hrál někde jinde, ne? V Ostrohu. V Ostrohu se hrála druhá liga. Aha. A na Vůně hrál druhou ligu. A jak na to vzpomínáte? Já už jako na to vzpomínám, že nevzpomínám, proč se hrál. Tak co? 70, když je, tak to už je na to vzpomínám. Potom ještě jednou hráli v Praze. Děkuju. Dvakrát se hrála druhá. Už ty znečte to tu knížku. Dvakrát, no, v té Praze. Tak si ho musíš si koupit. Tam je to všechno napsané. S tím. Majko, dones to ještě jednou době, jak bude naozřetná. Ono se nehrá, to bylo... Může být zataženo a nějaká přehaňka z něho váží, to je krásné. Jo, ty máš strávy, mě to neušlo. Tak. Ano, kvůli... Fore to. Ty budeš kde v Americe, tak? Ne, já se budu opadovat na Miami Beach. Můžeš za parku nastoupit ještě třeba. A kde jezdíte? Kde vy jezdíte? Do Cernu, aha. Ale nahoře, v Chicagu, ale říkala, že tam teď ne, že prý to tepla. To vystřídí Ameriku. A kdy tam jako odešla, nebo jako to, tak pro zajímavost. V Česku. 14 roků. A je i spokojená jako to. Je tam velmi spokojená. Tak jak my třeba. Možná ani tak není. Není tak jak my. A vy jste také hrával samozřejmě. My jsme spokojnější. Hrával i trénoval. Tady větší, to jsou taky trenéři, kteří to. Aha. A řekněte mi, když se třeba prosadilo v posledních rokoch tento zastřešení, bylo to těžké prosadit, nebo myslíte si, že... To že nám spousta lidí nějakých pomohla, dokonce se říká, že je Helenka Flemingová prý nám pomohla. Ne, to je jako Himlem, jako to je, jako díky. No to, to bylo s umělým hledem, ale ne zastřešení. Ne zastřešení. Vůbec rozjedano. Že tady dřív byl normálně přírodní, a to se postupně budovalo. Už v letech 55 měl náš tata takovou složku na umělý led.
to už byly vypracované projektová dokumentace, aha, která u nás byla, ale ano, bohužel ty peníze se na to nezehnali tenka. Projektově to bylo vypracované úplně přesně už od roku 55, co já si pamatuju. Rozumím. A kdy to začalo pak to, ten umělý led? Kdy to začalo nabírat? V 75. začalo tady se budovat. To, že je to tak, že tahle těch letech, tady, takže v 70. letech. V 75. se začalo budovat. Já jsem kopal základy na barák a tady jsem betonová zimák. Aha. Otevřený stadion. Otevřený stadion. V únoru nebo v dubnu tady byly ty pasti. 77. se to tady udělalo a byl zkušený provoz. Březen celý. A nebylo to v 76. V 77. březen od prvního do prostě březen je zkušený provoz, tak by ty Brňáci tady byli a ty nám to rozjížděli a celý měsíc jelo na zkušenou, se tady ta hrali ty utkání tady ta Diaska proti Praščárně, ty odborové, Kučera si zlomil tuto, ano, to byl ten měsíc zkušený provoz a už potom v 77. na podzim vlastně od října nebo listopadu, podle počasí, už začala sezóna klasická, jak to bývá, na přelomu 77-78 už se jela na umělém ledě. Ale byl ten Líkusák tam? Jasně, ale měsíční provoz zkušební byl 77. březnu. Josefe, jsi záběr. Jo, no, dobré. Oholený, navoněný, já nevidím problém. My jsme přijeli z nějakého... A my jsme dojeli... My jsme hráli hokej, nejde. Vyhráli jsme 12-3. To by to hráli. Bůh dával, myslím, 4 góly. Ten byl tady rozjásaný. Jsme došli plné ochozy. Tady to bylo obstupné. Brněnská Kraso tady měli zahájení. Ano. To totiž všechno spočívalo na tenkrát obrovské dobročinnosti. Tady nikdy trenéři nebrali žádné peníze a nic. Až potom já jsem to jako trošku prosadil, že... Ty už, ty začal hrát, ano! Počkejte, protože fotbalový trenér, furt... A já to vím, fotbalový trenéři furt brali peníze. Já jsem říkal, to jste hlupí, tož dejte aj těm hokejovým, nečo? Já jsem nebral peníze. Ne, to je to. Ale jedničkový trenéři vždycky brali peníze. Tak je to zajímavé, ale vystřihnu to, tady to bylo vždycky gratis. Dobře. Tady to trénování se dělá... Ale to, že je na dobrovolnosti, to je zajímavé, že to mnohdy bylo. Tady mládežnické mužstva trénovali tatínci, kteří tam měli svoje kluby a tak to prostě vždycky radovali, že začal ve třetí, čtvrté třídě, šel s ním do mladších žáků, do starších žáků, do dorostu a tak se to takto přecházelo. A i v té jednice bývalí hráči trénovali gratis. Jasně, no jistě, jak to bylo. Gratis, jistě. Výhoda byla, že ti... Nekdy zadarmo, nekdy gratis. Nekdy gratis. Že ti trenéři u té mládeže většinou byli bývalí hokejisté, tudíž těm dětskám mohli jakž tak něco vysvětlit, že to prostě nebylo úplně amatérské. Jako ty jsi jako zoru hadamčí, jako nehrá nikdy a chce jich jako něco učit. Jasné. A myslíte si, ale ten vztah k tomu hokeji zůstává pořád silný tady v Ostroze? Hokej, tady je to od přípravy. Nebo sportu, tradice jako taková existuje. Buď jsme na ledě, nebo jsme v hospodě. Rozumíš? To jsou dva pojedy, které musí hrát dohromady. Jinak by to nefungovalo. No i když sport a hospoda zase tak nejdohromady nejdu. Jak to, že ne? Musíš to rozebrat to utkání. Musíš tady vyhrát poslední analýzu toho utkání. No, když dvě hodiny potíš na place, tak máš nedostatek. Potřebuješ je doplnit nějakým způsobem. Tak oni jezdili na jontové nápoje, my jsme hrávali na pivo a párky a takové. To nešlo jináč. A vy jste hrával také, vy jste také hrával. To byl král střelců roky v pražském přeboru, to byl nedostižný, nejlepší hokejistů. Na to, že vyrostl na Rybníku, kdyby on měl tyto možnosti, tak rád reprezentaci. V reprezentaci. On kdyby s naším bráchu šel do Zlína hrát, tak odehrál ligu 10-15 roku. No jistě. Kdyby s bráchu šel od To byl nevřitelný talent. Ano. Ano. Dívejte, a bývalo často i vaším snem třeba jít hrát někde první ligu, nebo nehrávali jste prostě jen tak pro zábavu v úvozovkách? Ale tehdy to nebylo tak jednoduché, když jsme byli takový rybníkáři, protože to neměl stadion za první, jezdili jsme do Hronína, do Skalice, na tréninky, vždycky v 10 do 11, to byly poslední tyto hodiny na zimáku. A teď ty dneska to mají jednoduše, mají tady od října. Dobře znalé. Ano. A už se to smazává, protože
My máme třeba víc hokejistů, jak Zlíňáci, v té mládežnické. Tady jdou, ano, okresní. Protože dřív to bylo ve Zlíně, výběr bylo tam 120 dětí. Teď máme 30 a to je ještě polovička z okolních dětí poskládané. Není ty děti, který tam mají zájem, tady furt ten zájem je podchycený. Tak napíš tam takovou věc, že kolikrát se stalo, že jsme začali hrát soutěži krajského přeboru bez tréninku, si to rovnal na mistrovský zápas. Fotbála, no. Na nic jsme čekali, až dohrají zápas, ten chytal fotbal, ten hrál. Hradišti jsme zastavili na hokej. Počkej, až dohrají zápas, nasledí do autobusu, až jsme hrát mistrovské utkání. Půlka hokejistů byla i půlka fotbalistů. A hrál se mistrovské utkání bez jediného bruslení. Nastoupil se rovnou na zápas. To kdyby dneska někomu řekl. 8 kluků z fotbalu i hrál hokej. Hradiště ještě, když to bylo otevřené, taky. Měli jsme skromně řížat na směráli, na Dukle, myslím, že. Na křídele se jsme vystupili, ty nás vzali Pákle a já, Joza. Arona, Libor Libora a jeli jsme na roky. No a 5 nás tam bylo. Takže to bylo, to bych někomu dneska řekl. Jsou unavení, ty vnuci naši a takový, když řekne, jenom nebolí koleno, nebolí to. Když mu řeknu, že jsem hrál odpoledně fotbal a večer hokej, tak to nechce vědět. Zase ti kluci, co hrají hokej, slušit to mít na hodinu. Tak samozřejmě, že na naši úrovni to bylo spanežně. Hokejisti nejsou šikovní na fotbal teď. To jsou hrozně tvrdí, to jsou výjimky. To bývávalo to jako, že to nebylo tak, teď má půl roku. Hokej nebyl tak náročný, ale ty jsou náročně, co třeba v tom Zlíně. Tam už jsou namakaní oni mají jinačí skladbu těla už teď to. To je samý sval a na fotbal potřebuješ jinačí. To když jí vidíš na fotbalovém hřišti, hokejistu, tak hned poznáš. Ano, prdele veliké, stehna veliké. Kovaj, když tam nastoupili, tak se kopali za uši a hned tu tam, jak se říká, jak slon porceláně, to poznáš hokejistu od fotbalista, který umí utěkat jináč, ty to sílou všecko rvů, tak to nejde. No. No, ale vím to, že v Ostrohu je to od přípravy až po juniory všecko. Je. Takový Brod a Hradiště se dávají dohromady. Aby jsou to města, které mají 30 tisíc a 15 a vyváleš. Dojde sem třetí, má tam 10 hráčů a Ostrov tam má 15. Řekl bys, to tady 4000 město a to je okresní město a aby vyhrál si tím, 30 tak to stáhne na dvě lajny, aby porazil Ostrov. No ale neporazí. Já pozor, už je tady. Redaktor Bobkovi listu. Vypoňoval. Ty zase co děláš, co si? Já jsem vás hledal a vy nikde. Já jsem v práci. Já po důchodce. On měl poletí. Jak si taxi? Já si na červenou. Máš na na kole. Tak mu tam dej, ne, aj na mě, no. Jozef. A Jozef, kdo ví, jak bude, Franto? Ale ať jak se, ať je dobrý. Já jako sonduju, co říct jako o ostrožském hokeji, víte, co napsat, co je důležité, že... To už ví, lidi, ale Jozef. Jozef se chá lech potoku, to ještě neprojelo, to se dělá levý. A pane trošku, co děláte v práci v neděli, jestli se můžu zeptat? A nedělali, to jsou jenom pinty. Byl jste tak jenom si, ne, je tu víš Carmen, ta jeho konečná. Ale to co jako ty, jako máš Carmen? Ono má pod palcem. No, to mě to je, ten George Bizet, když to za Carmen. Ale to reálno je takhle, jo. Jenom zaměstnání a nedělá. To je podstatné. No a vy jste se vždycky točil také kolem hokeje, nebo hrál jste hokej, jestli se, já nevím. B tým, výborný hokejista. Ono za peníze. To bylo křídlo, tvrďák. No, no, to neříká Zajíček, musí přijít. Byl takový trošku lehtivější. A jináš, jako, jo. Já jsem moc aktiv jediný šlaky k hovnu, víš, to je ono právě. No, lepší jezdil na motorce. Co? Však já jsem vlakem, teď jdu na oběd, na hotel, jdu na Krčičince rozrýpat a na hokej. Ty máš zadarmo. Krčičince rozrýpat. Ale je tam 45. Tam je to, já to mám. To si hrabu. Dílo, já když dáš krajmu. A tam taky. Jozo, to ještě. Ať je Jozef, a za svoje. Sláva Jozefu. Za svoje.